proč to musí být až takhle pozdě večer? Však to takhle prostě zvolal. Neboj se. Můj anděl strážný si dal taky kafe. Dave, já už mám jenom tebe. Budeš mě mít pořád. Už jsou to 2 roky. Nemysli na to. Ale to nejde. Já vím, Kubo, že... Já potřebuji, abys byl veselý i za mě. Mazur, policie České republiky. To byl poslední na Sochovské náměstí. Mám tu 2 podezřelé. Ne přepadení. Hej! Nechte ji na pokoji! Ty taky. No počkej, jak vlastně dopadla ta schůzka včera, se vrátil nějak brzo? Ale dostal jsem se do takový menší potyčky. Jaký potyčky? Vážně, o nic nešlo, buď v pohodě. Uvidíme se u večeře, OK? Ahoj. Dobrý den. Jakože vůbec do školy nedorazil? Ne, určitě odcházel. Dobře, každopádně děkuju. A nějak to vyřeším. Jakube, kde seš? Jak to, že nejsi ve škole?
To jsem si říkal, když se konečně ozveš. Čekám na tebe ve skvotu v Klecanech. A koukej sebou pohnout, přijdeš sám, bez uniformy a bez dalších zasraných fizlů. Je ti to jasný, sám přijdeš. Kdo to je, sakra? Kde je Jakub? Tvůj brácha už se na tebe těší. Co to má znamenat? Kdo to je? Haló? Výňatek z policejního spisu ze 13.4.2004. Policie ve snaze zadržet vraha Davida Lubinu kompletně uzavřela vesnici, kde Lubina bydlel. Zásahovka čekala celou noc, protože se policie domnívala, že je Lubina v posteli a ráno vyrazí do práce. Ve skutečnosti se však Lubina vracel z noční směny. Policistů si pochopitelně všiml a tak utekl a ještě dlouhou dobu se skrýval. Dementi, co? Vole, vědí, kdo je vrah a nemůžou si zjistit, jaký má šichty, vole. Kdo jste? Co to má znamenat a proč jste nás unesl? A mohlo by pokračovat. Policejní spisy jsem si prolizoval 2 roky. Proklepnul jsem si tě. Potom, co jsi včera skoro zabil ty 2 týpky u toho tunelu, dřív jsem byl stejný jako ty. S bráchou jsme byli kurevsky skvělý důle. Ivan a Michal. Pak ale přišli ty fízlové, střelili ho a nechali ho tam chcípnout. A k těmhle tém ty ses přidal. K těmhle? Víš, co si myslí o tvé bráchovi? Nic. Je pro ně stejný hovno, jako byl ten můj. Rozumím. Policie se k tobě a k tvému bratrovi zachovala dost špatně. Máš pocit, že ti svět něco dluží, co? Ty ani tvůj bratr jste to neměli snadný. A ty máš dojem, že tohle celý ti má vynahradit jeho smrt? A tak to přece není. Rozhodovat o spravedlnosti, to přece není na tobě. A na tobě, jo? Cítíš se jako něco lepšího? Ne, já ne. Poslouchej, možná nemusíš věřit policii, ale věř tomu, že nikdy nebudeš sám, nikdy nebudeš ztracený. Držu mu! Tak víš co? Já teď odejdu. Za 5 minut se vrátím a podříznu tebe i tvýho bratra. Teď chci, než se domím, že všechno, co tě učili, byla jenom lež. To fakt nechápu. Poruš pravidla a zklameš. Říci mi a stejně prohráš. Tak jaký to má sakra celý smysl? Poslední slovo.
Chtěl ses mi vysmívat? Ne. Jen vrátit laskavost. Bůh je spravedlivý soudce. Bůh plane hněvem každý den. Pokud se člověk neobrátí, meč svůj naostří, napne svůj luk a zamíří. Ten jámu kopal, až ji vyhloubil, spadl do pasti, kterou nastražil. Jeho proradnost se k němu navrátí, na hlavu padne mu jeho násilí.